Ahoj, vítám vás opět na kanále Ballistas a dneska jsme si pro vás připravili vzduchovku novinku tureckého výrobce Reximex a je to taková netradiční vlastně vzduchovka v řadách tohoto výrobce, protože vesměs se Reximex soustředil na takové modernější zbraně, samozřejmě má tam i klasiky s dřevěnou pažbou, ale z pravidla jsme zvykli na Mety, jo, Daystary a tady tyhle. Jo. A Reximex tu vzduchovku představil na IVě v roce 2025, tudíž tento rok. Měli tam pouze jako koncept, doptávali jsme se, protože nás to jako docela zajímalo, tady ten styl, a dneska konečně už tu vzduchovku máme teda v rukách, najdete ji u nás na stránkách a je to Reximex Lieva. V čem je ta vzduchovka netradiční? Myslím, že už vidíte hned na první pohled. Jedná se prostě o klasiku a la Winchester, takže Winchesterovka. Jsme zvyklí u jiných výrobců základních modelů spíše pro děti, je například od Umarexu, určitě můžete mrknout, nebo taky od Daisy. Jo. Daisy má tenhle model asi nejprodávanější na světě. Jo. U Daisy jsme ale u pružinovky nebo nátahu pružiny s ocelovými broky. Tohle je trošku jiná liga nebo trošičku jiný model. Umarex také vyrábí něco podobného pro děti, ale také vyrábí COčko, jo, Umarex, kde už se blížíme, ale pořád jsme na COčku. Tady firma Reximex přišla s PCPčkem, tudíž máme tam vzduch vevnitř, nejedná se o COčko a pojďme si trošičku tuhle zbraň, pušku představit. Takže jak už jsem zmínil, PCPčko, tudíž plněná zepředu s tlačeným vzduchem. Kartuše, sami vidíte, vlastně je na vrchní straně, tudíž kartuši plníte tady zepředu, nahoře máte vzduch, ale hlaveň je netradičně umístěna pod kartuší, jo? Tak aby to i korespondovalo vlastně s tím, jak kdysi ty zbraně vypadaly. Vzduchovka nemá tak velkou kartuši, samozřejmě je to i z důvodu té koncepce té zbraně, je menší, tak aby byla vhodná a říkám i realistická. Jo? Takže máme tady nějakých 105 kubických centimetrů krychlových, které nám vydrží zhruba asi na 25 výstřelů při nějakých 32 joulech. Jo? Sami jsme to testovali, takže máme to změřeno, říkám 32 joulů. Z přední strany se nachází manometr, abyste viděli, kolik je vlastně vzduchu v kartuši, a zásobníky jsou ze spodní strany. Je to Winchesterovka, tudíž opravdu nabíjení ze spodní strany, jo? Klasika při výstřelu a nabíjíte. Je to opakovačka, ale samozřejmě pro každou ránu musíte vlastně natáhnout. Jo? Součástí balení jsou dva zásobníky. Zásobníky jsou na 10 diabolek nebo 10 slagů. Pokud chcete používat slagy, tak říkám 32 joulů, určitě doporučuji potom nějaké lehčí, třeba od ESBčka, jo, nějaké ty KOčka. Dále součástí balení máme quickfill, součástí je také rychlospojka, záleží, co máte, co používáte, pumpu, kompresor nebo láhve, tudíž pokud máte jiné hadice, máte tady i konektor, který si vlastně můžete našroubovat a používáte jak samici nebo samce. Jo? Všechno je součástí. Dále tady máme nějaké 4 vlastně šestihranné klíče a jednohrannou redukci. Vzduchovka se nebo nabízíme i na našich stránkách, a to v ráži 5,5 a nebo 6,35. Upozornil bych tady, vlastně je tady lišta, změna, tak jak jsem říkal, je to trošku netradiční. Reximex známe pouze s většinou, teda, nebo myslím si, že všechny modely, nejsem si teď 100% jistý, mají 22, tady máme 11. Jo. Ta lišta je opravdu krátká, jo, takže tady musíte vybírat optiku trošičku menších rozměrů, není to na nějaký velký puškolec s velkým zvětšením, jo, protože už se tam nedostane ten, jo, takže bacha na to, určitě pokud chcete optiku
volte něco kratšího, jo, je to spíše fakt na nějakou střelbu třeba do 50 metrů, takže nemusí tam být žádná 32, opravdu stačí 16, nějaký kompaktek a dáte ho tam a bez problému funguje. Pokud to chcete využívat i takhle, bez puškohledu, jsou tam pevné mířidla, klasicky, nejsou truglo, nejsou světlovodné, jo, takže je to klasika černá barva, která se dá jemně posouvat nahoru dolů, jo, ani ne do stran, takže je to takový opravdu ten základ, pokud střílíme venku s dětmi na plechovky, na láhve nebo na cokoliv, nějaké větší terčíky, jo, není to úplně papírová střelba na terč, prostě na přesnost, jo, je to fakt pro zábavu, jo, to hledí. Spoušť je nastavitelná, jenom upozorňuji, pokud byste chtěli spoušť nastavit, musíte demontovat, vlastně sundat pažbu, jo? Jsou tam nějaké 4 šrouby, takže sundáte a můžete si nastavit spoušťový mechanismus. I na to, jak je vlastně ta puška malá, kompaktní, s malou kartuší, tak uvnitř je regulátor tlaku, jo? Který je nastaven na nějakých 100 barů. Tudíž do testovky střílíte tak, jak jste zvykli, prostě s regulovaným tlakem, pod 100 střílíte dál, ale prostě už nezaručí ten regulátor, že bude optimální každý ten výstřel. Jo, což je zajímavé, že i tady se dokázalo teda nacpat regulátor a proto jsou ty konzistentní výstřely je téměř pokaždé stejné. Vidíte nějaké detaily, kožená vlastně kůží obtažený vlastně nátah, jo, takže detaily opravdu zpracování jsou. Další taková za mě trošku netradiční až pro tady tu zbraň věc je půlpalcový vlastně závit, který se nachází na konci hlavní a tudíž můžete osadit moderátorem, jo, Black Rhino, Donnyfly nebo něco, ale samozřejmě představte si, nevzal jsem moderátor, ukázal by vám to, ale bude to vypadat trošku za mě komicky, ale samozřejmě tohle je dle každého vkusu. Jo. Říkám, mrkněte na naše stránky. Myslím si, že je to dobrá volba, pokud už máte doma vzduchovku, třeba nějaké PCPčko, máte už vybavení a chcete třeba udělat radost i dětem, jo, prostě něco netradičního, jo, nebo zase, zmiňujeme to, už jsme to zmiňovali několikrát, z té fanoušky, jo, nějakých Old Shatterhandek nebo něčeho takového, jo, baví vás prostě Divoký západ, máte rádi americké staré filmy, jo, Indiány, tak prostě tohle si myslím, že určitě každého zaujme jenom to, že kdyby si ji pověsil doma, jo, někde nad krb nebo do své pracovní, do dílny, prostě je to zajímavá věc, vyrobená ze dřeva, z hliníku, žádný plast, jo. Určitě se ještě budeme věnovat někdy v budoucnu střelbě, ukážeme vám vlastně, jak ta vzduchovka střílí. Dneska to ve videu nebude, ale určitě chceme si udělat trošičku více času na tuhle vzduchovku. My jsme zatím teda testovali pouze, jak jsem zmiňoval, tu rychlost a energii, takže to bychom vám potom ukázali někdy příště v dalších videích. Tohle je asi všechno k téhle zbrani, říkám, mrkněte a sledujte nás i nadále, už to znáte, však víte, YouTube, Instagram, Facebook, samozřejmě dotazy pište i dál a těším se na další video příště.